Ve zprávách Srednice Miroslav Kopečný odpoví na divácké dotazy. Zajímá vás nově odkrytá socha Emila Zátopka a výstavba kanalizace v Niší. Dále přinášíme informace ze zasedání Rady města a zastupitelů. Cituji první dotaz. Minulý týden jste odkryli sochu Emila Zátopka, která už ovšem není přístupná a zůstala na staveništi. Není zde riziko poničení? Nedala by se raději odvést? Rozhodnutí odhalit sochu Emila Zátopka ke stému výročí jeho narození nám bohužel vstoupilo do fáze, kdy centrum města už mělo vybraného zhotovitele, bylo vyprojektováno a harmonogram této stavby počítá s tím, že centrum bude dokončeno až v červnu roku 2023. Přesto se nám podařilo s zhotovitelem centra dohodnout, abychom v září měli alespoň plochu kolem sochy Emila Zátopka připravenou, včetně podstavce. A myslím si, že odhalení sochy v minulém týdnu proběhlo tak, že to byla důstojná připomínka tohoto výročí. Socha bude nyní nepřístupná do doby nejpozději do listopadu, kde bychom ji chtěli zpřístupnit veřejnosti, a to v souvislosti s průchodněním hlavního pěšího tahu od ulice Štefánikovy ke kulturnímu domu. Předtím bude socha samozřejmě chráněna proti mechanickému poškození a také proti prašnosti, například při řezání dlažby. A její demontáž je vzhledem k chemickým kotvám v této chvíli nemožná. A druhý dotaz, jak dlouho ještě bude rozbité Mniší? Výstavba kanalizace má zpoždění? Tak výstavba splaškové kanalizace v Mniší už byla dokončena na jaře. V červnu proběhla kolaudace a nyní už probíhá napojování jednotlivých nemovitostí. S asfaltováním a s konečnými povrchy muselo město počkat vzhledem k tomu, že severomoravské vodovody a kanalizace se rozhodly využít této situace a v délce asi 1000 metrů provádí hlavní přeložku vodovodního řádu. Je to, kromě vodovodního řádu, tam také probíhá budování nových asi 61 vodovodních přípojek. Tato akce SMVAKu začala v měsíci červenci a měla by být dokončena počátkem měsíce října. A město je připraveno, jakmile severomoravské vodovody a kanalizace opustí stavbu, tak provedeme komplexní tedy opravu této komunikace za asfaltování, což plánujeme, že bychom měli ukončit nejpozději do poloviny prosince. Poslední schůze Rady města proběhla 20. září a vybrané body vám nyní přiblíží tisková mluvčí Lucie Macháčková. Radní města se zabývaly mimo jiné participativním rozpočtem, respektive byly seznámeni s projekty, které v letošním roce postupují do celoměstského hlasování. Jde o takzvané koprojekty, tedy projekty, které jsou navržené samotnými občany, kteří mají chuť nějakým způsobem zlepšit kvalitu života určitých skupin obyvatel nebo zvelebit veřejné prostranství v některých kopřivnických lokalitách. V letošním roce postupuje do celoměstského hlasování 6 projektů. Těmi je vybudování smyslové a terapeutické zahrady u sociálně terapeutických dílen EFATA poblíž hokejky, dále obnova dětského hřiště ve vnitrobloku na ulici Karláčkově, potom je to projekt V parku to žije, chceme více, což je projekt zaměřený na zlepšení veřejného prostranství poblíž galerie Galaxie, kde se koná řada kulturních a komunitních akcí, dále je to rozšíření skateparku o mini rampu, vybudování venkovního fitness na stadionu Emila Zátopka a komunitní zahrada pod základní školou Emila Zátopka. Těchto 6 projektů bude soupeřit o to, který zvítězí a získá podporu 600 000 korun z participativního rozpočtu. My nyní budeme natáčet videoklipy, které ty projekty divákům blíže představí. Pravděpodobně v druhé polovině října bude spuštěno hlasování a zhruba v druhé polovině listopadu bychom měli znát vítěze. Já bych v této souvislosti ráda informovala o tom, jak to vypadá s minulým vítězným koprojektem, což bylo
což byla instalace terénních skluzavek na sídlišti Sever, kde tedy zatím žádné takové skluzavky instalovány nejsou. Důvodem je to, že my už jsme dvakrát vyhlásili výběrové řízení na dodavatele, nicméně po každé nám přišla pouze jedna nekompletní nabídka a proto jsme museli v obou dvou případech to výběrové řízení zrušit. Bude tedy upraveno zadání a výběrové řízení bude vyhlášeno znovu. Nicméně, jelikož víme i z ostatních projektů, že v současné době je na trhu nedostatek některých materiálů, zejména oceli, tak lze předpokládat, že realizace těch skluzavek bude odložena až na jaro příštího roku. V bloku odboru rozvoje města se dále projednával projekt rekonstrukce letního stadionu, tedy další etapy. Toto sportoviště už totiž bylo rekonstruováno v roce 2019 a 2020, kdy tam byly upraveny sportovní povrchy a následně v letech 2020 až 2021 město rekonstruovalo elektroinstalaci a vypracovalo projekt na rekonstrukci vnitřních prostor té tribuny, sociálních zařízení a šaten. Nakonec byl tento projekt rozdělen do několika etap, kdy na tu první etapu se nám podařilo získat dotaci ve výši 7 milionů od Národní sportovní agentury, takže tento projekt celkově za 15 milionů bude již brzy realizován. V podstatě teď čekáme pouze na ukončení sportovní sezóny a zhruba v listopadu by mohla být ta první etapa zahájena. No a Rada města na své minulé schůzi projednávala také podání žádosti o dotaci na druhou etapu této úpravy vnitřních prostor. Takže uvidíme, zda budeme i v tomto úspěšní a úpravy letního stadionu by mohly dál pokračovat. Pokud jde o blok školství, kultury a sportu, tak tam bych mohla navázat na ten participativní rozpočet, protože radním byl předložený záměr, že podobný projekt by mohl od příštího roku probíhat také na místních školách. To znamená, že třídy by si vymyslely nějaké projekty, které by zlepšily ten život mládeže nebo ten školní život našich kopřivnických dětí a tyto projekty by potom soutěžily v takovém celoškolském hlasování. Samozřejmě tam nebude ta alokace prostředků tak vysoká, jako v případě jako projektu. Nicméně, kromě toho, že by se mohly realizovat zajímavé aktivity, tak by to mohlo mít i přínos v tom, že mladí lidé by se naučili, že mohou aktivně vstupovat do toho veřejného života a participovat na něm. Dále v tomto bloku radní projednávali provoz lyžařského areálu. Bohužel v letošním roce kvůli vysokým cenám energií a kvůli špatnému technickému stavu nebude lyžařský areál Červený kámen v provozu. Z ušetřených prostředků budou pracovníci správy sportovišť města Kopřivnice provádět opravy areálu. Kromě toho se radní zabývali také dodatkem ke smlouvě na rekonstrukci jídelny na základní škole Alšově a to zmiňuji zejména proto, abych informovala o tom, že stavební část tohoto projektu je již dokončena. V tuto chvíli se instaluje gastrozařízení a zhruba od 6. října by se mělo v jídelně již normálně vařit. Ve středu 21. září proběhlo zasedání zastupitelstva města Kopřivnice, které jste mohli sledovat v přímém přenosu. Reprízu celé diskuze nabídneme na programu KTK v neděli 25. září o 14 hodin a o den později se začátkem v 19 hodin. Následně si obrazový i zvukový záznam můžete přehrát na webových stránkách města Kopřivnice pod záložkou usnesení. Následující příspěvek nabízí základní souhrn usnesení ze zasedání zastupitelstva. Poslední zasedání zastupitelů v aktuálním volebním období bylo zahájeno 21. září od 16 hodin v 10. patře radnice a na programu bylo více než 20 navržených bodů. V úvodu většinově zastupitelé schválili 5000 dotaci na spolufinancování kotlíkových dotací v rámci třetí výzvy Moravskoslezského kraje. Bez diskuze následně schválili změnu číslo 1 územního plánu Kopřivnice. Poté všemi hlasy podpořili návrh na pořízení změny plánu podaný panem Kalou a 16 zastupitelů podpořilo návrh pana Kirchnera. Středisku sociálních služeb zastupitelé schválili 25. dodatek zřizovací listiny týkající se zejména předání movitého majetku. V rámci rozpočtového opatření bylo všemi hlasy schváleno navýšení rozpočtu o 10 milionů za rekonstrukci centra města a o 2 miliony na vybudování parkování na ulici Obránců míru. Následně zastupitelé schválili 1 milion korun v rámci dotačního programu na podporu individuální bytové výstavby. Zastupitelé podpořili podání žádosti o dotaci na rekonstrukci sociálních zařízení a šaten na tribuně v rámci druhé etapy na stadionu Emila Zátopka. Poté schválili dodatky ke zřizovací listině mateřské školy Kopřivnice a správy sportovišť Kopřivnice. Tři žadatelé byli podpořeni v rámci druhého kola dotačního programu na podporu mládeže, tělovýchovy, sportu a volnočasových aktivit. Pro další rok bude mít dotační program alokovanou částku téměř 11 milionů korun.
Schválen byl také všemi hlasy dodatek k darovací smlouvě základní škole Emila Zátopka a závěrečný účet svazku obcí regionu Novojičínska, včetně revizní komise za rok 2021. Následně bylo schváleno vybudování chodníku na ulici Severní a bezúplatný převod pozemků ve Vlčovicích a Větřkovicích u Lubiny do majetku obce. Následovaly schválení koupě a prodeje pozemků. Nejočekávanějším bodem byl prodej pozemků v lokalitě Západ. Na ten se dostalo po první přestávce. Diskuse trvala 2 hodiny a v závěrečném hlasování neprošel. Pro bylo pouze 8 zastupitelů. Předposledním bodem bylo vzetí na vědomí petice týkající se řešení energetické krize a zastropování cen. Po druhé přestávce byla představena panem Kubošem zpráva finančního výboru za rok 2022 a všemi hlasy vzata na vědomí. V předvolebním duchu pokračovala cirka 1/4 hodiny diskuze v bodě Různém a po 8:30 večer bylo zasedání ukončeno. A v našem vysílání po znělce následuje druhý díl pořadu Nebojte se internetu s názvem Bezpečné chování online. A také záznam společenského večera, který probíhal v parku Edvarda Beneše v pátek 16. září na počest slavného kopřivnického atleta Emila Zátopka.